A já jsem Maky, tyhle dneska se u Simíku, dneska tady máme opět upíry, jak jsem slibovala, tak dneska necháme vyrůst děti, takže jdeme nejdřív se synem, protože je jediný vzoru. A holčinu musíme vlastně teďka asi probudit. Uvidíme konečně po dobu, jak budou starší a trošku se na to těším. Hodně se na to těším, řeknu, že s nima můžeme i něco dělat, dát je do práce a tak. A vůbec nevím, vlastně my chceme mít, aby on byl hodnej dobrák. Takže bychom možná dali oblíbenost. A teďka co? Hodný upír? Asi jo. Když jsme upír, tak dáme hodný upíra. A dáme, že bude veselý. Myslím, že super. A jdem na ségru. Vlastně ty se hezky probuď. A dej mi nechat taky vyrůst a mohli bychom, vlastně nevím, co jsem chtěla teďka říct, nevadí. A možná jim zase přidáme pokoj, uděláme, asi převlečeme je, protože nevím, co budu mít na sobě a mohli bychom jim najít nějakou brigošku. Tak jo, holka, šup, šup, šup. A ona je teda nekala, tak bude nekalost, bude veřejná nepřítelkyně, pouliční uličnice. Veřejná nepřítelkyně, to je fajn. A bude... Co je truhlička? Jový hravý, aha. Tak to by mi moc jako hravýho teda nepřišlo. Kleptomanka, bordelářka. Dáme kleptomanku. Až to do prčic. Dobře. Asi jim každému uděláme svůj pokoj, jak tak vidím. Asi klukovi necháme tenhle pokoj a jí dáme tenhle ten. Ten měnit ani nebudu, já bych nechala, teda jenom přeměnila trošku ten pokoj tomu klukovi. A dáme mu tam samozřejmě postel. Tuhle tu mu tam dáme a dáme mu tam tmavou, zelenou, modrou. Jo, tohle by možná šlo, dáme mu k tomu kyčku. A možná bychom sem dali i něco pro tu kočku. Máme rádi Číču, tak mu tam dáme něco pro Číču. To si myslím, že je fajn pro toho kluka, ale pro ní to necháme takhle temný. A možná bychom mu tam mohli dát i nějaký koberec. Nějaký koberec. To je moc malý. Ne nic kýčovitýho, tak to určitě snad ne. A pak, proč tam máš to nejvíc kýčovitý, co jsi tam mohla najít? Ne. O, tak tohle je boží, ale je to úplně obří, ale vejde se mu to tam. Ale dáme to asi naopak. Jo, tak tohle je boží. Ještě tohle bych možná ještě takhle posunula. Jo, telku mu tam asi nechám. Asi jo. O, asi jo, asi mu ji tam necháme. A myslím si, že tohle je luxusní pokoj. A necháme teda trošku jim změníme tu vizáž. Ale určitě bych jim nechtěla postavu měnit, protože ta holka, to je velká prdel. Takže to ji určitě necháme. A uvidíme. Jasně, já si myslím, že tohle je jako fešanda, tohle ten kluk. A vypadá tak i růžová, nebo fialová. Ta bílá mu sluší, to se musí nechat. Ne, možná tu růžovou mu tam necháme. Ale možná jiný kalhoty. Když je hodnej, tak mu dáme něco do toho stylu bílý, protože to se mi líbí na něm. Ne, že jako normálně, ale na něm je to hezký. A nějaký doplňky. Náhrdelník. A, to nevypadá špatně. A co vlasy? On má tyhle vlasy, jasný. A asi mu to nechám. Asi mu tohle necháme. Co tohle? To už moc hezký není teda. Sportovní, no. A jo, necháme mu tam na spaní, to můžeme nechat. Na plavání, sakra, chlapče, tak ty jsi pěkně hubenej.
Ale myslím si, že Gut a jeho temná stránka vypadá skoro úplně stejně, akorát má jiný obočí. Má obočí jako jeho Segra normálně. Což je dost divný, ale možná bychom mu mohli udělat... Kde jsou ty jizvy? Sakra, já vůbec nevím, kde jsou. No. A teďka baborať? Že vůbec nevím. Vůbec nevím, kde to je. Doplňka v make-upu jediný mě napadá. Možná bychom mohli udělat nějaký temný oči. Temný. To moc temně nevypadá, co? A tohle bychom možná nechali. Co tváře? Proč tam nejsou i tmavý? Jakože... Tmavý líčení by možná by vypadalo líp. A má strašně divnou pusu. Moc se mi nelíbí, ale nechám mu to. Takhle barevný. A tu černou mu necháme. Barvy na obličej. Jo, a tomu dávám na spaní, tak to chci na normální lidi. To necháme jenom tohle, protože on jakoby zlej nebude, že jo? No, ale víc mě zajímá tohle ta holka. Ty kráso, to je macek. To by mě zajímalo po kom je, protože oba dva jsou hubený. Ale dám, ježišmarja, ta pusa je ošklivá. Tak jo, když chce být teda jako kočanda, jakože je fakt jakože sexy, tak něco takového taky bychom mohli dát. Teda ne úplně, jo. Odsaď pocaď. Kdyby na to měla aspoň nějakou postavu, ale ona ji teda nemá. Ježišmarja. Nemáme to v černý? Máme? Dobře. Bože, ona si nic nemůže dovolit na tuhle postavu, to je hrozný. Jako jediný, co by mě asi napadlo, tak by byly šaty. Možná to taky udělám, protože tohle zakrýt. To je jako hodně velká práce. Jakože ono jí nic nesluší, ale dáme jí tohle a dáme jiný vlastní. Ježišmar, to je hnusný. Tak to je humus, jako lidi. Dáme jí vlasy, žádný čepec jí nedáme a je blondětá vlastně po mamce. A to je příšerný. Že jsme jí nechali tohle, když je ta pouliční to. Já bych jí něco takhle barevného jako jo sluší to, ale asi bych to... Ne, bude dredařka. Bude dredařka, to já si nechám, protože to se celkem k ní i hodí. Nebo ještě tohle, to by se k ní hodilo. Dáme jí tohle. Ona je fakt ošklivá. A doufám, že už nemá... Jo. Na sport má čepici, dobře. To jí dáme pryč. Tady nic. A trošku bychom jí mohli nalíčit, teda když je to dívka. Dívka v uvozovkách, jo, prosím. No to je humus. Já si myslím, že tady to asi končí, protože víc asi nevymyslím. A u tohle tak to jí dáme 100% dlouhý šaty. To je dobrý. Vlasy bychom jí možná dali... A škoda, že to není černo-bílý, to by vypadalo líp. To možná asi necháme takhle. Ne, to je ošklivý. Tady bychom jí možná mohli dát i dredy. Chceme jí dát něco takového. Náušnice, které vlastně nejsou vidět. Ale možná to líčení bychom dali a jiný oči. Dáme černý, tak to je top. A líčení dáme asi určitě výraznější. Víc ošklivější to ještě mít nemůže být. To je humus.
Tohle je hezký, ale dá mi to dotmava. Ok, já bych to nechala asi takhle. Asi nic lepšího s ní nevymyslíme. Aha, ona má úplně obě dvě stejný. Necháme to takhle, řešit to už nebudem. Holce jsem ji upravovala dvakrát a stačila to jenom jednou, že jo? No a uvidíme, co dál. Zkusíme teda najít nějakou pro ní práci, pro ně. Já nechci, abys měl tuhle tu. A ukázat temnou formu, neříkej mi, že já to mám naopak. Jo. Tak jeho pak ještě změnit po videu. Tak ho ještě změním a najdeme jim práci. A dáme jim co? Najít si práci. A trošku mě zajímá, já se to zase nepamatuju, co tam je. Ale když teda jako má být hodný. Dáme ho jako plavčíka. Dáme ho jako plavčíka a jí bysme mohli dát co? Chůva? No to radši, ne? Diver scout zaměstnal rychlého obsa. Zaměstnankyně malou obchodu, hele, to by se jí celkem hodilo k tomu kleptomanství, takže to jí možná si dáme. To by jí možná i bavilo. Bože. Ale fakt jsou ošklivý. Bože, co to mám za děti. Napsat sloupek musím s touhletou, jo. Já s ní vůbec nepracuju, vlastně ona byla v práci. A teďka jsme dělali vlastně celou dobu tohle. Ale tak, dobrý, jo, teďka už je takový blbý, že už musí jenom sát lidi, což je úplně na huby, protože nevím, kde ty lidi budu brát. A vůbec nevím, co jim tady budu dávat. Že to bude těžký. Budeme asi netopírskou formu dávat obom dvou, protože ten netopír se hodí, protože je rychlej, že jo. A pak to bude asi zajímavý. Možná věřím tomu, že asi toho kluka možná pak vyléčíme. Uvidíme. Ale to si necháme asi na další díly. Co ona? Napjatá, podivuhodná žízeň. Ah, bože, ona vlastně jakože ještě neví, že je upír. Bože. Co tohle? Píše ten sloupek. A vlastně měla by se jít napít. Nemáme toho moc. Dáme i dítě měsíce. Už jsme napsali ten sloupek, ještě ne, boha, nějaký to trvá. A tyhle ty fakt vypadají hnusně. Boha. Takový myslím si, že asi budu i líný. Domácí úkoly, dovednosti a potřebuji nějaký dosáhnout druhé vlastně atletika. Je jasný, takže budeme i cvičit. Takže potřebuji nějaký stroj, který si beru tady. Teda doufám. Jo, tak mu dáme běhání. Hodíme to sem ven. On vlastně ven nemůže, co? No nevadí, chvilku to vydrží. Chvilku to vydrží, bude cvičit. No já už máme tma, takže super. Já vím, že máte žízeň, ale běžte se napít sami. Ne, že by mě to bavilo, jo. Ale musíme se nachlastat i s touhletou, takže jdeme sem. A jdem si někoho vzít, což třeba uděláme tuhletu. A vlastně měli bychom sem hodit i ty dvě děti. Že bychom sem vzali tohohle ocasníka z modrovokýho, modrobarevnýho. Kam jdeš, jako si myslíš, jako že kam jdeš? Flirtující. Nevím, jestli by byla zrovna flirtující s touhletou holkou. Dobře, tak to jsem až tak nečekala. No jo, kecej si hezky. A smola už jsi taky znásilněnej. A vypadalo to, že jí se to, jo, povedlo, nepovedlo, teďka nevím, ale vopije mi tuhletu.
Jdeme za ní, jo. Jdeme jako slimejší, že jo? Já jsem jí to ještě nezměnila. Boha. Ale dobrý, jsme hezky napitý. Co tohle ta holka? Chudinka. Chudinka, chudinka. Tenhle ten by se možná taky měl jít, protože se taky potřebuje napít. A máme tady co? Nějakou zrsku. Tato simínka byla nedávno vysátá. Jo, to byla asi ta moje holka, co? Tak vysájem tuhle. Tak vysajeme tuhle. A jo, krásně mu to dají. Mají to v rodině, jak se to říká. Mají to v rodině. Ona, já nevím, jestli s ní potřebuje mít nějakou práci, vypadá to, že ne. Takže asi smůla, s ní se asi jako moc věnovat nebudem. Prostě, co bude dělat, to bude dělat a nemusíš mi ničit. Víte, co myslím, prostě je tu. S touhletou, co, ta už to napsala, nenapsala, ta to nedopsala, ta jeli to, má něco dělat a nedopíše to. No super, krásně jsme to dopsali. A vlastně mohli bychom učit svoje děti upíří souboj, dá se říct. Takže když klikneme na radu ohledně techniky kousání, že se potřebují trošku víc na to. To je taky upír, sakra. Nemůže tam být nějaký člověk? asi bychom je měli naučit vlastně. Taktiky a tak. Tam bylo ještě něco. Píde požádat o trénink v upírství, což si myslím, že mamka neodmítne, protože se to sama jakože na začátku úplně učila, že jo, jestli si vzpomínáte. A už ho bolí hlava, jo? Co to? Ha! Jasně. Nemáš upíří energii, tak se pojď hibernovat. Tato se bude hibernovat taky. Kdo dál se potřebuje hibernovat? Mamka. Taťka nic. Tak ten bude hezky doma. A malovat, protože chceme mít větší dosažený milník. Vlastně tady už se blížíme k druhý hvězdičce, což tyjo, pro nás je to rekord hustý. A hezky nám to jde nahoru, teda sice pomalu, ale jde, což si myslím, že je důležitý, že se posouváme aspoň takhle trochu. A jak tak vypadá, tak asi kočka nic, koťata asi nechce a ani mít nebude, my vážně kreslíme ptáka s vajcama. No dobře, zkusíme kreslit i vlastně něco jiného než ptáky a jejich vejce a divný malby. Teďka kreslíme hezkou vázu, to vypadá celkem dobře. A sebevědomou sebevědomou, to má u té sebevědomí vždycky kreslí tohle, celkem by mě zajímalo proč. A se to asi nedozvím. A už tak jakože slyším, že už mluvím slovo přes slovo, písmenka se mi pletou. A už mluvím nějak dneska dlouho. Oni šli do školy, ježišmarja, to už je ráno? Bože můj. Tak to, aby jsme je probudili. No jo, no, tak trošku jsme zaspali. Co mamka, tady dneska taky do práce. Jo, aha, teďka, jak jsme nás povýšili, tak máme teďka 3 dny volna a vlastně bychom se mohli s ní podívat do práce dneska. Vředila až od 10, to sice nevadí, to máme za chvilku. Pošta nám dorazila do, ano, pracovat z domova, jdem s ním. 4 hodiny se dívat na televizi, jako fakt budu koukat 4 hodiny na televizi. No dobře, tak se jdem dívat na televizi. 4 hodiny,
Pak budeme promluvit asi se strankařem sídlem ve čtvrti Trhavců s kořením. Tak to se půjdeme podívat někam. Teda vlastně pojedeme pryč. Takže uděláme si menší výlet. Takže teďka se chvilku musíme počkat prostě na ty 4 hodiny, než se bude koukat na televizi. A možná, že budeme venku, tak bychom si mohli i někoho vysát. Já teďka chvilku teda piju tu plazmu, ale moc mi to teda nedává. A nebo na televizi kašlem. A jedeme, kamže? Ve čtvrti Trhavců s kořením. No dobře, jdem to teda najít. Trošku mě zajímá, kde to bude, asi to chvilku budu hledat. Ale tipuju, že to bude v městě. Nevím, myslím si to aspoň. Centrum, ne. Vodní čtvrt, asi taky ne. Trh s kořením. A budu si povídat. Typuji, že asi tady. Karaoke bar, možná. Možná, uvidíme. No dobře, jsme teda tady. A půjdu se stánkařem s jídlem. Jenže oni tam teďka nejsou. Kdy budou otvírat? Nevadí, jdem se zatím napít. Nemám tady jídlo otevřený, tak si udělám jídlo svoje. Oni by možná mohli od těch 12 otvírat, si myslím, teda doufám aspoň v to. Aha, a jí se to nepovedlo, protože je den. Bože. To je úplně nahobit, že den a já nemůžu prostě nic. A? Už nám týpek jde? Tak se aspoň trošku napijem a jdem se s tím pokecat teda. A jak se s tím mám pokecat? Tak se jenom teda hezky představíme. Budem hodný. A mám se s tím pokecat jakože normálně, jo. Aha, to bylo všechno? Dobře. To moc těžký asi nebylo, co? A mám tady i nějaký protest. Přidáme se? Sledovat demonstraci. Asi to mají kvůli tomu, že aby nekáceli stromy. Tak se přidáme k demonstraci. Nevím, jakože tou demonstrací čeho dosáhnou. Možná to asi ani vědět nechci, takže půjdu domů. A já si myslím, že tady to asi ukončím. Své děti jsme nechali vyrůst, kočka stále koťata nemá, protože je nechce asi, což je škoda pro nás, co se dá dělat. A povýšili nás vlastně. A teď už jenom musím koukat na televizi, což si myslím, že je oprus a nemusím vám to ukazovat, protože to zvládnu i za kamerou, teda doufám snad. Takže uvidíme se u dalšího dílu a mějte se krásně a čus.